Počkejte, myslíte, seniore, astécký poklad zakopaný našimi v horách, když přišli Španělé? To je to, na co myslím. Astécký poklad. Víš o něm? Seniore, kdyby tak Bůh dal, to bych to neseděl. Měl bych v městě palác. Nevěřím ti. Tak proč se tady Calvera drží? Calvera? Ten už tu skončil. Ráno bude pryč. Nepůjde nikam. Tomu nevěřte. Proč to říkáte? Calvera nemá starosti s jídlem na zimu. Má starosti s tím, že jeho lidé už nejedli 3 dny. Cena kukuřice stoupá. Jsou hladoví. Jak to víte? Nemají za co koupit. Jak to víte? No. Byl jsem tam. No. Měli bychom se připravit. Oni musí buď vyhrát, nebo zemřít. Bůh nás všechny ochraňuje, jestli zvítězí. Asi zvítězí. Sypám Bůh, abys to věděl. Jsme v pasti. Obklíčení. Co budem dělat? Bojovat dál. Vy chcete, aby nás pozabíjeli? Na to jste sem přece nepřišli. Teď ale nemůžeme přestat. My jsme to chtěli a já mu to řekl. Ale teď už ne. Odjeďte. Všichni, sedněte na koně a jeďte. Dejte Calverovi jídlo. Dejte mu, co chce. Aspoň budeme žít. To neuděláš. Nemůžeš. Ticho. Jim se to řekne, bojujte. Nemají syny, dcery, ženy. Jeďte. Dřív, než bude pozdě. Tak to chcete. Odpovězte mi. Kdo chce v boji dál pokračovat a kdo se chce vzdát? Mějte rozum. Z naší vesnice bude hřbitov. Odjeďte. To je to jediné, co můžete udělat. Víte, co udělám? Zastřelím každého, kdo jenom zašeptá slovíčko vzdát se. Prvnímu z vás, kdo to udělá, srazím hlavu. Začali jsme ten boj a musíme ho dokončit. S vámi nebo bez vás. Neříkám, že jsme si naložili víc, než unesem, ale měli bychom si popovídat, jaký bude další postup. Předpokládejme, že máme ještě rozum. Počítali jsme, že jsme ukázali dost na to, aby Calvera odtáhli jinam. To byla chyba. Zůstali jsme v tom sami. Jeden nemůže poručit všem. To neříkám, ale říkám, že strom se může ve větru ohnout. I zlomit. Chceš odejít? Někdy je vhodná doba na to, aby se všechno zbalilo. Vesnice na tom nebude o nic hůř než předtím. Zapomínáš na jednu věc. Je tu smlouva. Žádnej soud ji nemůže prosadit. Ale my musíme splnit. Hezká věc, ale jak to teď vypadá, asi ne. Těžko. Malá naděje. Moc malá. Odjet? Ne. Budem bojovat.